Ahoj děti, jsme na straně označené P, plný kruh a pustíme se již do druhého cvičení. Zadání. Ano, čtete. Přečti sloupce. Tak jdeme na to. Společně přečteme všech 6 sloupečků. Jste připraveni? Čteme. P. Pa. P, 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 Po, Pa, Pe, Po, Pa a poslední sloupeček, Pe, Po. Výborně, přečetli jsme společně. Nyní prosím přerušte video, nacvičte ještě samostatně a zase se vraťte. Budeme číst v interaktivním cvičení. Prosím přerušte video. Děkuji, že jste poctivě trénovali. Ještě jednou pro jistotu všechny sloupečky se mnou. P, pa. P, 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 Po, Pa, Pe, Po, Pa, Pe, Po. Výborně, Pe, Po. To se nám tady ozvalo na konci. Tak a jdeme na to interaktivní cvičení. Rychlost, dáme to dvojkou. P. Pa. P. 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 Po. Pa. Po. Pa. Pe. Po. Výborně. Takže jsme si ještě jednou prošli tohle cvičení a já si myslím, že jste dokonale připraveni a babička, dědeček, kdokoliv vás ocení za vaše perfektní čtení.